Martine, dnes jsme zapsali další porážku. Jak moc frustrující to je? A tak je to, není to dobré, ako každého to mrzí, ale musíme to prostě zlomiť a ísť na ďalší zápas lepšie pripravený. Zažil si někdy podobnou sérii porážek? Ešte nie, toto sa mi stalo prvýkrát, ale všetko je raz poprvé a prostě musíme to zlomiť, ako som povedal. Dnes to bylo celá vyrovnané utkání, mrzí to o to víc, že sme dneska prohráli? Tak určite áno, každý zápas je proste vyrovnaný, je to proste o jednej, dvoch chybách a proste tuto je tá kvalita, tá Česká extraliga je neskutočná v tom, že tuto proste tie šance vedia využiť. Ty si prešiel k Rytířům ze slovenskej extraligy v lednu. V čem je extraliga Česká oproti té slovenské rozdílna? Presne v tých šanciach, že tuto proste stačia 3-4 šance a tuto z toho tuto to premieňajú, proste to je až neuveriteľné. Niekedy sa iba pozerám, že aká kvalita tu je v tejto lige. I přes ty porážky je pro tebe extraliga výzvou a zároveň splněným snem? Určitě ano, tak já jsem šťastný, že jsem tu. Mrzí ma to, že to jde takovou cestou, jako to jde, ale pevně věřím, že to prostě zlomíme a prostě musíme bojovat. Dnes se na tebe přišla podívat tvá sestra, byl jsi o to víc nervózní? A ne, já to nějako nevnímám toto. Dnešní zápas byl věnován dětem z dětských domovů. Jak ty osobně vnímáš podobné charitativní akce? A tak je to super, prostě jsme lidi a mali bychom si pomáhat a hlavně takto dětem v takýchto situacích. Je to velmi pěkné. Spousta fanoušků říká, že jsi podobný s Jakem Dočinem, nenašel si nakladně takzvaně ztraceného bratra. Tak možno, ale tak nevím, keď si to myslí, tak dobré, no.